Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Biblická lupa. Tento díl jsme natáčeli mimo studio a to na půdě evangelického kostela v Orlové. Tak dlouho jsme usilovali o tento rozhovor, až jsme si pro něj zajeli právě tam. Zde totiž o vztahu křesťanství a politiky přednášel můj dnešní host, místopředseda vlády České republiky Pavel Bělobrádek. Pane předsedo, já si hrozně vážím toho, že jste našel ve svém kalendáři cestu sem a rovnou se vás zeptám, jak trávíte poslední dny? No tak velmi hekticky, protože sice jsou vládní prázdniny, ale jezdím po celé republice, takže mám to velmi nabité a už se těším, že za týden pojedeme s manželkou na manželská setkání, kde budeme 10 dní jenom spolu a, a s dětmi. V současnosti jste veřejnosti přinesl knihu, která se jmenuje Na život. V té knize ukazujete ty svoje začátky, jak jste se dostal do vrcholné politiky. Byl byste ochoten to nějak zkráceně povědět, jak se to stalo, že kluk z náchoda se najednou dostal do no, Strakové akademie? Tak je to podle mě jednoznačné. Pámbu má smysl pro humor protože nic nenasvědčovalo tomu, abych zrovna já skončil v takovéhle pozici a ještě k tomu u Lidové strany. Takže já v té knížce popisuju vlastně ten rodinný vývoj, odkud jsem, s tím souvisí náboženský vývoj a hledání a samozřejmě politický. No a pak jsem k tomu přidal i ty zvraty v mém životě, které se týkaly mého zaměstnání, mého nemocnění, s čím všechno souviselo a vyvrcholilo to tím, že jsem se nakonec bez nějakého... Skutečně intenzivního plánování nebo bez nějakého dlouhodobého cíle a, a aniž bych byl nějak dlouhodobě na to připravován, nebo bych se na to cítil, nebo o tom vůbec přemýšlel, stal předsedou strany. Takže nikdy jste neměl žádnou politickou ambici řídit no. svět? <laughs> to určitě ne. Já jsem v podstatě vstupoval do politiky, proto, že jsem se chtěl angažovat na, na místní úrovni. Chtěl jsem být. Uh, na naší radnici a, a my jsme v podstatě dlouhodobě měli pozici místo starosty a to bylo asi tak, na co jsem pomýšlel. Takže je to paradoxní. Já jsem se stal předsedou strany v okamžiku, kdy jsem byl jen pár dní poprvé v životě zastupitelem v náchodě řadovým a takové to takhle dopadlo. Takže já myslím, že ten příběh sám o sobě aniž bych měl kdy takovouhle ambici, tak jsem nakonec v takové pozici skončil, tak, že člověk musí být připravený na různé výzvy a že často odříkaného největší krajíc. Nikdy jsem nechtěl mít pracovní dobu vyšší než 8,5 hodiny, abych byl doma, abych se mohl věnovat rodině a svým, zá, svým zálibám. Nikdy bych si nedovol představit, že Budu dojíždět za prací do Prahy a nakonec se to tak stalo. No, ale nevyspětatelné jsou cesty páně a v tomhle směru já jsem přesvědčen, že ty výzvy, které přicházejí, tak asi dávají nějaký smysl a nakonec to všechno do sebe zapadlo tak zajímavým a netradičním způsobem. Že se můžeme jen domnívat, a můžeme tomu říkat jakkoliv, náhoda, osud, boží plán, že to takhle prostě dopadlo. Ale skutečně myslím si, že stojí za to vidět ten vývoj a i z těch reakcí, které mám, tak že to lidé velmi oceňují. A i ti, kteří tu knihu četli, tak ta zpětná vazba je, včetně historika Jiřího Padevěta, který mi byl i na vlastně tomu zahájení, představení té knihy kdy říkal, že by takhle se do trenýrek měl vyslet každý politik, aby vlastně bylo vidět, kdo to je. A myslím si, že to je velmi podstatné. Tu knihu jsem napsal já ten a život sám. A pouze vlastně ta závěrečná část, která hovoří o, těch, o tom, co si myslím, jak by měla vypadat naše politika, tak to je věc, která je samozřejmě inspirovaná zejména křesťansko-sociální unii v Bavorsku, ale my s ní máme velmi společného a CSU společně s CDU nám jsou velmi blízké, když asi bavorská CSU blíže. Ale to, co se stalo v mém životě a to, co se stalo v tom politickém životě, protože popisuji to, co jsme zažili z podstatné části za ty necelé čtyři roky, tak to všechno prostě k tomu patří. Říkal jste, že v podstatě i svým způsobem božím smyslem pro humor, že jste právě ve straně lidové. Jak se to nakonec stalo? Smýšlel jste politicky jinak nebo čím vám je nakonec strana lidová nejbližší? Tak v podstatě já pocházím z nábožensky smíšeného nebo konfesně smíšeného manželství, kdy ani máma, ani táta, táta katolík, maminka evangelička, do kostela nechodili. Ale to, že Pán Bůh je, to bylo víceméně jasné a že nám komunisti žou. O tom, že Bůh není, tak to bylo také celkem jasné, takže to byla taková nepraktikující, konfesně smížená rodina a očenář jsem se naučil až, až někde na střední škole. Takže naše náboženská výchova byla, řekl bych, velmi malá, v podstatě spočívala v té atmosféře a v tím, že na štědrý večer maminka odříkala očenář u štědrovečerního stolu. No, a takže já nejsem takový ten typický, jak si mnoho lidí spojuje s Lidovci, typický moravský Lido, Lido, Lidovec, který chodí každou neděli do katolického kostela, tak to opravdu nejsem. A až teprve časem jsem jak v té, v té víře prostě pokročil. No a nakonec my jsme se stali vlastně taktickými voliči Lidovců, protože moji rodiče z počátku 90. let Lidovce nevolili a nakonec jim zbyli, protože nechtěl volit ani ODS, ani ČSSD a to ostatní nepřicházelo moc v úvahu, no tak si zvolil určitou alternativu, no a už zůstali věrnými voliči a nakonec se nám ta politika zdála rozumná, vyvážená, neextrémní a ve finále se stalo i to, že otec dvakrát jako nestraník kandidoval v komunálních volbách a pak jsem já do strany vstoupil a už to jelo. Najednou se tedy objevil mladý, schopný člověk a hned z vás udělali předsedu, nebo jak to bylo? <laughs> Tak ten příběh je o to zajímavější, že já jsem měl potíže v práci kvůli své nemoci a šikanovali mě tam. A já jsem se nakonec rozhodl z práce odejít a hledat novou výzvu, takže jsem skončil s Veterinou. A, a nakonec jediná smysluplná práce, která by mě bavila a zároveň byla nějak zajímavá a ještě finančně ohodnocená a ve spojné hůře než těch 20 hrubého, se kterými jsem odcházel ze státní zprávy, tak byla dělat manažera KDU ČS v Pardubickém kraji, v sousedním kraji, tak jsem se vlastně odstěhoval od rodičů svým způsobem a ta výzva přišla, já jsem se stal vlastně zaměstnancem strany a když se hledala nová tvář, no tak nakonec to dopadlo tak, že jsem byl vyloven z klobouku a nakonec jsem přesvědčil delegáty a drtivě jsem vyhrál už v prvním kole na sjezdu. Takže to všechno, jak vidíte, do sebe zapadá velmi velmi zajímavým způsobem. A stále v tom někde vidíte ten boží smysl pro humor? Určitě ano, protože jako člověk, který v podstatě neměl téměř žádné předpoklady se předsedou stát, se jim stal. A v tomhle směru určitě člověk vidí, že nic není nemožné a že je potřeba pořád přijímat výzvy. Taky jste v knize popisoval, že u vás v životě nastal nějaký zásadní zlom, kdy z takové té, řekněme, povrchnější víry jste se dostal někam na hlubinu. Mohl byste o tom něco říct? Tak já myslím, že každý, kdo si prochází vlastně pubertou nebo rozpíváním, tak musí z té dětské víry přejít do té dospělé. A u mě to bylo tím, že nám rodiče nějak aktivně víru nepředávali, tak jsem hledal sám a pro mě bylo důležité, že v podstatě někde na gymnáziu jsem navštěvoval takzvané English campy, které pořádala církev Bratrská, kam vozili vlastně americké misionáře, můžeme říct, a lákali mládež na výuku angličtiny zdarma. A samozřejmě se přitom také četla Bible a hovořilo se o víře, o Pánu Bohu. No a te tehdy zazněla slova pana kazatele bratra Marka, který řekl, víš, z Boží existencí se nestačí pouze intelektuálně smířit, ale musíš Pána Boha přijmout do svého života. A to byla věc, nebo věta, která mě vysela vlastně mnoho let takhle někde vzadu a pořád jsem ji slyšel a nevěděl jsem, že, že je, Pán Ježíš mě volá, ale zároveň jsem se trošku obával toho, že když řeknu ano, tak se ze mě stane nějakási zombí, robot, někdo bez vlastní vůle, někdo, kdo bude naplněn někým jiným. A to byla věc, která měla nějaký svůj vývoj, no a nakonec se ukázalo, že člověk naopak se stane skutečně svobodným, kdy to není otázka, že by byl ovládán nebo naplněn a mluvil za ně někdo jiný, ale že ta svobodná vůle a ta osobnost se vlastně plně rozvine nejen v té duševní a fyzické, ale i v té duchovní stránce. Znamenalo to pro vás třeba nějakou změnu paradigmatu, změnu hodnot, nebo něco se muselo v životě změnit po tom, co jste se. Znamenalo to pro vás nějaké omezení? No tak já jsem se kvůli tomu rozešel s holkou, s kterou jsme žili a ona byla ateistka, já jsem mi nedokázal vysvětlit, že některé věci prostě beru jinak a ona to zase nedokázala pochopit, tak jsme se kvůli tomu rozešli, což bylo určitě bolestné a já jsem to rozprožíval, ale nakonec, ona má svoji rodinu, já asi to tak mělo být. V knize taky uvádíte, že velkým životním zlomem pro vás bylo zjištění vaší nečekané diagnozy. Jakou změnu to pro vás znamenalo? O co vlastně šlo? Tak samozřejmě, když na konci vysokoškolského studia zjistíte, že jste onemocněl nevyléčitelnou chorobou. Která končí drtivé většině plnou invaliditou, tak to nikoho moc nenatchne. A obzvláště v veterinární medicíně ta omezení jsou velmi zásadní. Takže to ovlivnilo i to, kam jsem potom nastoupil do zaměstnání, a tam jsem nakonec byl za to ještě popotahován, že jsem nechtěl dělat práci, kterou jsem vykonávat nemohl. Takže to mělo zásadní vliv, samozřejmě nejenom na to, jakým dál způsobem. Pokračovala moje kariéra v zaměstnání, ale musel jsem také přestat hrát fotbal, což byl součást mého životního stylu. Tak jsem aspoň trénoval mládež nějakou dobu. Musel jsem samozřejmě omezit i mnohé další aktivity, ale na druhou stranu zase člověk tím, že přehodnotí některé své aktivity, tak má třeba zase prostor na jiné. Takže ono. Důležité je brát to, jak to přišlo, prostě nemoc patří k životu stejně jako smrt a myslím si, že právě i ten název na život vypovídá o tom, že není důležité jenom, aby člověk byl zdravý, ale hlavně, aby měl dobré mezilidské vztahy a život sám vždycky stojí za to žít. Jak třeba konkrétně vás nebo váš každodenní život nemoc definovala? Tak samozřejmě, je to otázka především toho sportu, který se musel vlastně opustit, je to otázka i omezených fyzických sil. Naštěstí to nemá zásadní vliv na mentální schopnosti, takže to je určitě dobré. A samozřejmě se také hůře hledá potom životní partner. A to je také bez pochyby pravda. Já jsem velmi vděčný za to, že jsem potkal svoji manželku, která věděla jako zdravotní sestra, do čeho jde. A jaká rizika vyplývají z mé diagnózy a jaká omezení. A o to více si vážím, že vlastně si mě vybojovala navzdory mnohým, kteří to rozmlouvali. Teď už více rozumím tomu božímu humoru a tomu, že jste třeba politikem navzdory. Třeba, že v téhle situaci a s těmi vašimi dispozicemi jste do té politiky šel. Jaké pro vás bylo první setkání, řekněme, s vrcholnou politikou? tak v podstatě už ten první atak novinářů, kteří museli hnedka na tom sjezdu přepsat komentáře, protože málo kdo očekával, že zrovna já vyhraju na sjezdu a stanu se novým předsedou. Až po první setkání s médií, protože to je zvláštní kategorie. Takže tohle byla vlastně ta první reálná, reálná setkání. A samozřejmě to bylo i otázka potom, jak zareagovalo okolí a jak třeba se začali lidé chovat, především k mým rodičům. A to bylo také velmi zajímavé. Takže ve finále ta velká politika vlastně přišla až posléze. Já jsem měl velké štěstí, že vlastně tři roky jsem byl sice předsedou, ale čekali nás krajské volby, kde jsme uspěli a pokračovali jsme dál. A vlastně ta příprava byla pozvolná, což bylo taky velmi důležité, že jsem hned nespadl do té vrcholné politiky rovnýma nohama. Takže v tom se měl určitě i štěstí. Dokázal byste říct, co je na té vrcholné politice nejtěžší a třeba zvláště pro člověka, který je křesťan? Tak určitě to jsou určitá kliše, která se velmi těžko odbourávají, určité stereotypy a představy, které jsou velmi milné. Já myslím, že když se zaměříme na křesťany, tak mnozí lidé se nám smějí za to, jaký je pán Bůh, nebo v co věříme. A my se této představě smějeme taky. Oni mají prostě falešné představy o tom, kdo pro nás Pán Bůh je a co to znamená v reálném životě. Takže někdy ta nedorozumění jsou dána skutečně tím, že lidé se nám smějí za něco, co není vůbec pravda. A co se týká té politiky, tak tam samozřejmě je velmi nepříjemné, že na některá velmi složitá témata máte třeba jenom dvě věty, v kterých máte vystihnout celou podstatu. Často věci nejsou zcela jednobarevné, nebo bílé nebo černé. A těch řešení je celá řada. A samozřejmě také dostáváte se do situací, kdy musíte postupovat podle etiky menšího zvláže. ani jedno z řešení není dobré a musíte najít to méně špatné. A to je samozřejmě velmi důležité, protože když ohýbáte třtinu na jednu nebo na druhou stranu, tak když to přežene, tak může prasknout. A to je samozřejmě velmi složité a v mnoha případech velmi devastující pro člověka, pokud nemá nějakou další buď sebereflexy, nebo schopnost pevného zakořenění v něčem, protože se vám můžou ty hranice a limity časem posouvat. Takže otázka zůstat pořád svůj a věrný tomu, v co věříte, i když často musíte dělat kompromisy, když často musíte v něčem ustoupit, abyste dosáhl toho, že to nebude ještě horší, nebo dosáhl na druhé straně něco za něco zase dobrých věcí, tak je samozřejmě na tom velmi nepříjemné a někdy se to těžko, těžko vysvětluje, že v, že v té politice, pokud nemáte přes 50%, tak nemůžete dělat všechno úplně ideálně a na 100% podle svých představ. Že je to také někdy umění možného. Takže ono sice platí ano, ano, ne, ne, Často ovšem uh, jsou mezi tím některá další řešení, která uh, od vás očekávají dvě možnosti. Buď budete alibista, a řeknete v žádném případě, ať si to dělají oni, protože já s tím na 100% nesouhlasím, a umožníte, že se stane něco špatného. No a nebo uh, řeknete ano, uh, dosáhnu 80% nebo 70% dobrého, a nebo zabráním, aby to bylo špatné jenom na 30%, a ne na 100%. A to je velmi nevděčné. Ale já myslím, že to tak v životě často bývá a že někdy takové rychlé soudy a jednoznačnost má také svoje limity, protože často dostáváme se do situací, které nemají dobrá řešení a musíme se rozhodnout často, jestli to dobré, čeho můžeme dosáhnout, je natolik dobré a je to ještě menší zlo, nebo jestli to už je čiré zlo. A to je na tom, myslím, nejtěžší jako křesťan jste do té politiky taky vstupoval s určitými očekávání, že můžete spoustu věcí zlepšit, změnit, přinést do politiky něco dobrého. Měl jste to takhle tak? Myslíte si, že se vám to může podařit? Tak já v tomhle nejsem zase takový idealista. Já jsem poměrně praktický, racionální člověk v tomhle a žádná přehnaná očekávání jsem neměl. Obzvláště u strany, která v tu dobu byla místnou poslaneckou sněmovnou. Každopádně si myslím, že nejhorší je pasivita a nihilismus, lhostejnost říct, to stejně nemá cenu a ze sedmi procenty stejně nic nedokážeš a, a stejně je všechno špíná a stejně tam jsou samý vlci a kdo chce s vlky býti, musí s vlky žít a podobné řeči. Podle mě to není správný přístup. Já myslím, že jsme i ukázali, že se dá mnohé ovlivnit pozitivně, že se dá mnohému špatnému zabránit nebo to aspoň zmírnit. A to, co je nejhorší, skutečně rezignovat na nějakou snahu. Já si myslím, že člověk musí být aktivní, určitě platí, co je boží Bohu a co je císařovo císaři, ale to neznamená, že to, co se týká našeho každodenního života i praktického, máme nechat být. Já myslím, že to je velmi chybná strategie, protože když to neuděláme my, a když tam nepůjdeme my, tak tam budou jiní a rozhodovat za nás budou jiní. A když se nadává, jaká je politika špinavá, no tak čím více těch čistých tam přijde, tak někteří se umažou, někteří se změní, ale myslím si, že je potřeba ředit celé to prostředí tím, že tam přijdou lidé, kteří prostě mají nějakou představu o životě, mají nějaké hodnoty a také samozřejmě dělají chyby. Já jsem udělal také spoustu chyb, mnohé věci se mě nepovedly a je potřeba si jenom je přiznat, říct si ano, udělal jsem chybu. To se prostě stává a jde o to, jestli to byla úmyslná, řekl bych, věc, která byla buď zjištná nebo neférová, a anebo jestli to byly prostě chyby, které byly někdy tvořeny neskušeností nebo prostě tím, že ne vždycky máte správný odhad. A důležité je mít zpětnou vazbu a také vědět, že všechno má svůj čas a dívat se na ty věci z pohledu, řekl bych, větší perspektivy. Nejen z té horizontální, ale z té vertikální části, protože obě mají svůj smysl. Takže myslím si, že tady je potřeba se vždycky vrátit k tomu, že Pán Bůh nám dal dvě ruce a mozek, abychom ho neubtěžovali taky s každou blbostí. Že? Ono očekávat v modlitbě, že vás někdo zachrání, když se potápí hoďka jedna věc a přesednout na záchranní člunu a veslovat je věc druhá. Takže myslím si, že určitá pasivita nebo spolehání se opovážlivé není správnou strategií. Pane brátku. my si dneska povídáme na půdě kostela, jehož osud je takový pohnutý. Je to kostel v Orlovém městě, který stojí naprosto na samotě. Dříve tady byl život, tady bylo centrum města, kostel byl jeho součástí a teďka tady kolem není nic. A mi se to líbí, že to takový skoro symbol toho, jak třeba může být dneska církev vnímána, že stojíme někde, kde už nikdo není, to je jeden z pohledů. A ještě se na to můžeme dívat, že Třeba, že kolem všechno zkrachovalo, církev tady zůstala. Vnímáte něco podobného třeba, co se týče pozice církve v současné společnosti? Tak svým způsobem ano, protože změny, které se odehrály v minulém století, měly zásadní dopad samozřejmě na společnost. Nejenom u nás, ale v celé Evropě. A my podobné úkazy podobné známe třeba z oblastí, kde bylo dřív německé obyvatelstvo, které bylo vysídleno. Dnes tam třeba také zmizely celé vesnice a v mnoha případech zbyl jenom kostel a to ještě často v dosti v zanedbaném stavu. Má to určitou symbolickou rovinu. Na druhou stranu ta praxe nám ukazuje, že v dějinách byly různé etapy. Byly různé etapy různých civilizací, různých náboženství, ale žádná jiná civilizace než civilizace lásky, civilizace hodnot, které jsou moderní už přes 2000 let, můžeme říct ještě déle, tak na které navazujeme, tak přece jenom nakonec zvítězí a myslím si, že není potřeba podlehat nějaké beznaději, protože svým způsobem já jsem přesvědčen, že lidé, kteří dneska zůstávají v církvi, tak jsou lidé, kteří vědí, proč tam jsou. Že to nemá takový ten podtext společenský nebo kulturně společenský, že to nemá podtext jenom nějaké tradice, ale že to je skutečně žitá věc. A jde jen o to, abychom dokázali mnohé stereotypy, mnohé pověry, které existují o, o víře, tak abychom dokázali lidem vysvětlit a také, aby tady byl osobní příklad. Já si myslím, že tady hodně se udělalo v té charitativní části. A evangelizace by měla být samozřejmě i součástí našeho každodenního života. I my bychom měli ukázat vlastně, dokázat se s lidmi bavit tak, aby to pro ně bylo nějakým způsobem přijatelné a uchopitelné. A proto já jsem vděčný za tu, za tu zkušenost, protože já dokážu víceméně pochopit člověka, který nevyrůstá ve víře, člověka, který ve víře vyrůstá tak trochu, a člověka, který je věřící. Já si myslím, že je tady spousta, řekněme, intuitivních křesťanů lidí, kteří v podstatě ty hodnoty sdílejí, jenom k tomu takzvaně nepotřebují pána Boha. A je to jen otázka jim často vysvětlit, že, že Bůh není něco, ale někdo. Vysvětlit jim nebo ukázat jim, nasměrovat je nějakým způsobem. A často je to i otázka, Skutečně příkladu. A za to myslím, že samozřejmě nesou zodpovědnost nejenom institu instituce, ale i každý jednotlivec. A tím, že ten osobní příklad je vždycky nejlepší, myslím, asi není potřeba dál diskutovat. Na druhou stranu i náboženství, křesťanství v podstatě mělo různé vlny. I ve středověku bylo mnoho krizí, kdy když se podíváte na reálný život a, a to, jak vypadala morálka v některých středověkých zemích nebo městech. A a proto také vznikaly různé eh, nové formy eh, zbožnosti, vznikaly řády, které měly reformu, a vznikaly tady reformace, vznikly tady různé další a další snahy. Tak to vždycky mělo nějaký kontext a ten eh, vlastně odkazoval na stav společnosti nebo, nebo církve. A myslím si, že i pro nás je to velká výzva a možná, že eh, my teď máme před sebou dílo, které se projeví třeba i za desítky let, ale začínat by měl každý sám u sebe ve své rodině a ve svém okolí a myslím si, že určitá autentičnost, to, že spousta lidí neustále se dívá na křesťany jako na pokrytce, kteří kážou vodu a pijí víno, že pořád si říkají, buď už jsou zastaralí a ten svět je jinde. Já pořád se snažím vysvětlit, že to, že je něco většinové, nemusí znamenat, že to je pravdivé, že pravda se nedá odhlasovat a, a že všechno má svůj čas. A jsem přesvědčen, že ty hodnoty jsou možná staré, ale jsou pořád pravdivé a jsou správné. A jde jen o to, jak je budeme interpretovat a jak je budeme žít ve vlastních životech. Jak byste to so shrnul pro diváka našeho pořadu? Máte nějaké poselství třeba pro to, jakým způsobem přemýšlet o svoji pozici ve společnosti? Já musím říct, že já mám velmi pozitivní zkušenost s mladými lidmi, kteří nemají takový ostych. Protože já ještě patřím k generaci, kdy, se, kdy bylo jaksi obecným pravidlem, že kdo chodí do kostela, je třeba se mu ve třídě smát. A vzpomínám si i na učitelky na základní škole, co jsme se dozvěděli, že je všechno o věřících a o církvi. A myslím si, že v mnoha lidech ještě takový ostych trochu možná zůstává a možná i někdy takový pocit, je potřeba se uzavřít mezi nás samotné, udělat takové takové, nechci říct ghetto, ale takové společenství, které bude vlastně pořád soudržné vůči tomu světu, se zapouzdří jak určité, jak v určité rezistentní formě, která bude odolná těm změnám venku. Oni no, ty změny probíhají a na druhou stranu to neznamená, že nesmíme mít ruku na prstu doby ale, nebo na tepu doby, prst na tepu doby, ale na druhou stranu to taky neznamená, že bychom měli se se vším směřovat. Já myslím, že je potřeba také zabojovat, nebát se říct svůj názor a také ne všechno je neměné. Já myslím, že skutečně to vidíme, že různé civilizace měly různé etapy vývoje a já jsem přesvědčen, že musí dojít k určité rechristianizaci Evropy, protože pokud se národní státy v Evropě stydí za své kořeny, pokud národní státy často vytlačují ty hodnoty a principy, na kterých byly ty státy a civilizace a kultura založena, tak je to od sebevražedná záležitost a myslím si, že nastane čas a možná, že už se blíží nebo začal, kde je potřeba tyhle věci daleko více akcentovat. A akcentovat je s láskou, s určitou pokorou, s určitým přístupem, který vysvětlí, že křesťanství není systém zákazů a příkazů, ale je to, je to náboženství lásky a milosrdenství. Že chceme a, říct všem ostatním, že a, spravedlnost je, je věc světská, ale milosrdenství je věc božská. Že odpouštět, že to je ten princip, že to neznamená nehřešit a uvědomovat si to a poprosit za odpuštění. Že to všechno k sobě patří a že na tom byla založena vlastně celá naše civilizace, že to je křesťanství. Láska, milosrdenství, odpuštění, vyznání hříchu, nikoli sebe, mrzkačství, odsuzování druhých, pokrytectví. Pane předsedo, hrozně moc vám děkuji za to, že jste si ve svém nabitém programu našeho čas a navštívil jste nás třeba zrovna tady v Orlové. Děkuji za pozvání. A s vámi, milí diváci, se loučím a budu se na vás těšit opět za měsíc u dalšího dílu našeho pořadu Biblická lupa. Dnes byl mým hostem místo předseda vlády české republiky pan Pavel Bilobrádek.